Snad každý malý kluk zatouží alespoň jednou v životě být popelářem. Rozhodli jsme se si tento dětský sen splnit a vyzkoušeli jsme si na jeden den tuto nezbytně důležitou profesi. Největší nepříjemnost nás potkala hned na začátku, brzké ranní vstávání. Budík totiž zvoní popelářům každé ráno o mnoho dřív, než je většina lidí zvyklá. Jak se vám stává takhle brzo ráno? Vstává se mi docela solidně, no. V letě je to krásný, že jo, to už ptáci zpívají, v zimě je to tady horší, když člověk vidí, jak tam prší nebo padá sníh, to toho se nechce, no, ale člověk musí, no. My jsme docela oblečeni a to přijatelně, takže to jde, no. Je 6 hodin ráno a popeláři vyrážejí do terénu. My jedeme do Černošic, kousek za Prahu. V klidné vilové zástavbě je to totiž pro začátečníka jednodušší než například v centru Prahy, kde na popeláře číhá spousta nástrah. Po příjezdu dostávám krátkou instruktáž, jak ovládat vyklápěcí mechanismus na popelářském voze a můžeme začít. Vyklápění mi jde celkem dobře, horší je to s přikulováním popelnic. Tam mám značné rezervy, přestože se mi zkušenější kolegové snaží marně radit. Pravou rukou. Ano, správně. Tak. A držet jí na tom kraji a v té hraně. Vůz, se kterým jedeme, patří k těm nejmodernějším, které brázdí české ulice. Je prošpikován elektronikou, mimo jiné i kamerou, která monitoruje dění za vozem. Ta kamera je strašně velký pomocník z tohoto důvodu praktického. Za prvý vidím dozadu, když couvám, co mám za sebou, protože osobní auta jsou strašně úzký oproti tomu nákladňáku, takže ho v zrcátkách nevidím. Takže ho za sebou vidím, že člověk nacouvá na centimetr přesně. Malá kamerka na zádi vozu ale není jedinou vychytávkou, kterou auto disponuje. Díky GPS zařízení v každém voze mohou pracovníci na centrále vidět v reálném čase pohyb vozu v terénu, i zda posádka neopomněla některou z popelnic vyvést. Samotná práce popelářů ale není o technologiích, ale o poctivé ruční práci. Za směnu jim projdou rukama stovky popelnic a kontejnerů. A nejen za počasí, jaké panovalo nám, ale i ve 20-stupňových mrazech nebo prudkém dešti. Jednu výhodu ale práce v zimě má. Odpadky na rozdíl od horkých letních dnů nesmrdí. Při každém výjezdu se vyveze až 7 tun odpadu. Na konci každého výjezdu se odpadky vozí do malešické spalovny nebo na překladiště, kde lis objem odpadu zmenší a připraví do kontejneru k odvozu ke spálení.